Čau, já jsem Marek Vil, já vás vítám u dalšího videa z hry Murdoch. A teda... Je to chapter 2. Nebudeme to opět dohrávat. Víte, jak jsem minule zdrhnul, tak jsem tady s tím týpkem. Vlastně my jsme utekli do podzemí a musíme se z něj dostat. Zavřený. Já to stejně možná ani nedohraju. A vám to jenom tady takhle ukážu a co musíte udělat. Tohle hádám, že je taky zavřený. Tak, do třetice všeho dobrého. Jo? Tam je vlastně místnost. A musíte to dát sem. A pak tady někdy začne stříkat voda. A ty místnosti jsou tady dvě. Jo, vidíte tady. A přes ní se nedá dostat. Ty místnosti jsou tady dvě a z toho, že tu jednu jsem nenašel. Tady to je, se mi zdá, že jenom schrtovka nějaká asi. I když tady je stejně jenom ten pes, takže nevím. Ale... Jo, tu druhou místnost jsem ještě nenašel. A jo, tadyhle je místnost, ne, to je ta. Jo, a sem to musím nedat. Taky tady to není nic, to je jenom takový ten odbouchnutí. Tak odbouchni si, jo. Pink. Kam, proč je tady sekera? Čemu to ani nevím. Tak možná, že potřebuju tu sekeru. Takhle musíte do těch dvou místností. Takhle musíte do těch dvou místností dát ty dva. A pak zdrhnete. Teda možná, že potřebujete ještě tu sekeru. Já to upřímně nevím, protože... Ji vidím poprvé. Ergo. OK, a kam já můžu jít? Tady tam byl, ne? Asi. Takže musím asi sem. Zavřený. Jo, jinak je tady fakt celkem velký chobl tudiště, no. Jak si můžete všim. Kamo, kde je ten pes? Já jsem zatím nepotkal toho psa ani. To je nějaký fakt zvlášť. A našel jsem jenom jednu tu věc. To stížený fakt. Kde je ten pes? Teďka asi na easy bych ho byl rád, jo. Kde to je on? Ježiš. Co to je za týk? Je tak scary, kámo. Jo, tam jsem přišel teď.
Jo, takže... Jako já nevím, proč vám to vůbec ukazuju, protože já prostě z toho chci mít dva díly, protože to by bylo takový... Kdybych jakože... pojmenoval prostě... Dohrál jsem Dogra na chapter 2. Přitom bych jako na první pokus, kdybych vám to nějak neukázal. Fakt je to tady nějaký zvláštní. Tady to tam scháněl. Mi zdá, ne? Kouk. Tady je ta místnost, který jsem možná ani nebyl, jo, byl vlastně. Nevím, co ty dveře jsou. A ani to nechci vědět, jo. Energy drink si vezmu rád. Takže jdeme sem. Já vím, že asi jsem stejně jako nikam nedojdeme. Kamo, ne! Já jsem se někam bugnul! Kamo, já jsem se bugnul nad mapu. Kámo, já jsem se někam bugnul nad mapu. Vy jste to sami viděli, kámo. OK, u tohohle z toho prkna. U tamtoho prkna to je teda. Kámo, kde je ta místnost? Kámo, kde je ta místnost? Kámo, já nevím, já jsem ztracený tady. Já s tím rád jdu jako natahu tuto a stejně jako nevím, v čem je to sakra a jako nechci to dohrát. Využiju ještě energy drink a jdeme třeba sem, to mi je úplně jedno. Prostě někam jdeme, mě je úplně jedno, kam někam sprintujeme. Jo, tam to potřebuju dát. A je to tamhle. Takže to musím nějak obejít. Nemůžu jak. Tamhle to je, takže musím jít sem takhle. A tam v prdeli. OK, takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Navštěluju si teda se, jak se, co, k čemu potřebuji tu stickeru. Já si to teda vyzkouším. A já si teda myslím, že si k ničemu nepotřebuju. Že je to třeba jenom tak na zmáknutí, nevím. Ale pokud se vám tady to video líbilo, dejte like, odběr, ať mám 40. U dalšího videa zase čau.